jak zombie. Ty vole. Co se to právě stalo? No dobře, vítám z nového videa, aby jsme si dala řekli. Druhý díl z Undead Defense Tycoon a kamera tady má zombíku jako hovadu. Dneska si začneme stavět druhé patro a proč je tady celá obrazovka červená? Tento nám tady chyběl. Jumpne, když ho hitnem. Kámo, dívejte se, a tady to nám chybí, to budou už nějaký úplně výborný, to je bomba zombíci. Tak hodný granát, co vy na to. Pojďte sem. Ty vole, hezky odletěli a máme 100 kilů. Nice. Tak ho. Doufněte. Nice, docela jsme tady vyčistili. A tady, co to je? Blood Moon? Zombíci jsou silnější. No a je. To není úplně dobrý rybíc. Ty vole, kolik jich jde, proboha. Ale žádný nový, bohužel. On kolik fasťáků jde v sobě. Ty vole, já se hodím granátu. Kamo, můj granát, halo? Můj granát právě teď zklamal. Hoši, pojďte sem. Mám tomu ještě jeden pokus, jo? Takže já vám sem hodím takhle granát. Jo? Vybouchnete. Jo, pozor! Oni ho takhle odhodí vždycky. To jsou kafanti. To jsou kafanti. Oni ho odkopnou, kamo, když je jich strašně moc. Ty vole. No takhle dají nová je pryč. No on je tam zlodil, to je debil. Ale jo, něco jsme zabili. Ty vole, teď je tady strašně moc iluzionů. Počkej, já to chci odpálit, ty vole, oni najednou jich přišlo strašně moc. Hlavně to neodfajčí ten granát. Šikulové. Ježiši Maria, hodně tam granát, tak. Sem spíš. Tak. Víte, vyboukli? Dělej. Tak to střílej, ne? Ty vole. Ono asi, když to neostřelím tu danou dobu, máme to super. Ono, když to neostřelím tu danou dobu, tak si myslím, že ti iluzioni se zase už rozprostřou. Nevím, jdu asi stavět. Proč jde další garda zombíku? No víte co? Po chvilku zde popovídejte mezi sebou, já tady budu zatím kupovat. Weapon table, AKčko, trench guna, hořící granát. Kam jdem to odpálit? A co ty tady? Co jí děláš? Kam jdem to odpálit? Počkej, hořící granát je zde. Oni ho neodfajčit zase. Oni ho odfajčili, vážně. Počkej, teďka, čekuj. Jak hoří, ne? Nejvíc. A co byste se dostali na mě? Trendy gana. Wow. Takže to je lepší shotguna, tak... Já si půjdu nějaké ty věci dát dole. Kámo, tady je strašně moc jak svině. Počkej, já jsem se nějak uspořádat normálně. Tak. Na zahodně ten granát nějak šikovně, hlavně ať ho neodfajčili, pojďte sem. Yes! Jo! Kam hoří! Hezky tam čumak, to jede ta tabulka. Hrněčku hoř. Dělej, umí zdechnout. Nice. Kámo, viděli jste to? Co to je? Vidíte to, kolik jich sakra je? Tři vole. To je síla. Další weapon table. Tommy Gunna, sekera a M60. To už tu budu vlastně nějaký super zbraně. Tak vydám si sem M60. Granát. Ty vole, na vás to nábojí.
to je síla. Co tu děláš? Čau? Nejsi ty Gogo Krill? Je to Gogo Krill, čau. Já lidi, já si vás... Dobře, tak se ke mně připoj. A pojď, musíme to pokryt, jo. Svezeš mě, bro? Sedím. Ha! Já sedím, kámo! Pojď, jedem. A jedem. Ty vole. To je síla, kámo, našel jsem si kamaráda. Jak jede, ne? Kámo, jsem taká sentriga na ty vole za auta. Děkuji. Jo, já jsem spadl. Kamaráda, ty vystoupí. Kámo, tam je helikoptéra. Tady je nějaký alfa. A máme nějakou bednu. Počkej, zmatený strašně. Sem, kamo týpek, chudák. Ty vole, jak mu to rozhodili z helikoptéru. Kamo, on má nějaký mega svor, on měl nějaký laserový svor. Cože nezabil. Kamo týpko naber mě, počkej, jedu. Jeden, můžeme jít. Ty vole, kamo, to je síla. To je tvoje bejska? Ne, to není jeho bejska. Je to jeho... On tu má garáž? Cože? Mini? A jo? Kam počítek, aha, navedu na minu, jo. Čo ty, já zdechne. Piu! Ty vole! Kamo! I go to the tycoon. Oh, počkej, to je nějaký nový! Nějaký světelný! Jak to taky auto? Jak to mám udělat? Je to taky auto? Tady! Auto? Nebo auto, garáž? Mám to! Yes, mám auto! Čau, jedu! Týpko, jedu za tebou, pro dva životy. Kámo, jedu za tebou, mám taky auto už. Nice. A kámo, počkej, já jsem měl tu bednu, já jsem umřel. Sakra. Můžu ho přejet? Já ho přejel, kámo. Jak jsem se bugl. Kámo, co to je? What the... Co se to právě děje s mojím autem? Tady nějaký alfa mini gelatinus, ty vole. Kde je hni? Tam 60, to je nejlepší asi. Vole. Kamo, moje auto, pomoc? Help me with my car, ty vole. To je jeho base? Ne, to není jeho base. A je tady pořád. Další alfa zombík. Alfa normál. Prostě alfa zombík. Tam moje auto, ty vole. Rychle moje auto, co tu je, můžu nasednout, on mě odpálil vlastní auto. Počká, nasednu nějak šikovně. Spamuju Ečko, spamuju Ečko. Ty vole. Já si radši spavnu nové, kámo. To bude strašná. Tak. A jedu. Nechci, jedu. Kámo, a kde má ten týpek tu bejsku?
Má tam vzadu, ne? Je tady to. Je to pořád. Kámo, počkej. Tam je nějaký tmavý hluchý. Ho určitě nemám. Už tady vole. A ty mě nezajímáš, chápeš? Tak ty vole, jede to auto nebo ne? Tam za auto vlastně nejede? Auto jeď? Dobré, jede. Ty ho blízka, že jo? Jo, je to jeho blízka. Čuk, otevřeš mi? Jo, je to jeho base, pokud tam teda je. To nem, to kámo, ten může být jeho auto. Kámo, jsi tam? Já se podívat po mapě, když máme to auto, co vy na to? Nech jsme nějak vycouvat. No dobrý, přejedu vás. Počkej, mi to zničíte! Jak jsem viděl vaše kamarády? Kamo a další alfa, ty vole. Alfa pič. To je auto. Kamo, pomoz mi, vole. Dělej! Debil neumí pomáhat. Počkej. Co když si mě zajedu sem? Jsem si, že se bude moje auto dílovat. Haló, tak to... Jedeme do prostřed mapy. Velmi opatrně. Budeme vyhýbat zombíku. OK, je tady nějaká plošina. Oh, kam tam je jeskyně, jedu tam. Jedu do jeskyně. Wow. Co je tady? Můžu tam jet autem? Nemůžu. Ty vole. Kolik jich je? Jo. Počkej. Oni sem nemůžou. Cože? Takže já, když se mi třeba hodím granát, tak oni má je zhorí. Oni se mi nemůžou. Co si dělá ze srandu? Hezky. Máme tu bednu. Počkej, já jdu dolů. Myslím, že to stihnu odjet, doufám, jedem. Ty vole, dva životy mám. Kde mám barák? Ty vole, tamhle vzadu, hele, tady nějaký krásný výjezd. Tak jenom na vrch. Kam tenhle aut jsme kouří, už ono hoří. Nastíhne aspoň dojet dom, takže super. Máme tu bednu. Takže nice. Nezjistí, co to je. Kamo, a zkusím schválně najít do mého tycoona to. Čas tam četl upgrade, prostě healování, chápete? Jo, a tady se to healuje. Se po sekundě, ale healuje se to. Počkej, já si půjdu mít nějaké zbraně, jakože chápete? Si z prvního patra si ty zbraně unekvipnu. Ne, toto ne, toto ne. Tak, a já jsem se vzal AKčko, ukáž, jak je dobré AKčko. Pasovalo moc dobře, se ani brát radši nebudu. Granát si nechám. To mi granát si vrátím. Sekeru vrátím, já se jdu spawnout tu věc. A proč tady je alfa skokan? Je alfa skokane. Ty vole. Bocem. Neskákej. Nice, mám alfa. Čau, kamoš! Čau!
Čau! Kamak mi přišel na pomoc, ty vole, čau. Počkej, ty jsem přijel? Jo, on jsem fakt přijel. Tak mě to killu, já se tady vyrouli. Ty vole, tady je jak jsem sraný, ale počkej. Jo, já to vyřeším, pojď sem. Nice, 8 mrtvých. On taky hoří, nice. Ještě spíš já. Ty vole, jste se sem dostali, pojď sem, kámo. No pojď. Když tak vylezeš střechou. Já si rozpadnu tu bednu, já nevím, co to je. Má ovládačku. Jo. OK, máme, musíme držet, jasný. My máme revolver. Tu nám dá takhle nějakou random zbraň. Čau, ty půjčou se, co mám. Jde mi do akce, kámo, pojď. Sedám, jo? Tak, jedem. Ty vole, nový kamo, to si děláš kdel, ne? Toho revolver. Vole, já ho ještě zabil, to si děláte srandu. Ty vole, kolik vás tady je, pro boha, kolik vás tady je? Tak na to se přichystám. To jsem se pak přichystal, ty vole. Nedobitá zbraň. Ty vole, toxic blbý. Ten blbec. Nevadí. Mohl jsem 10 000, hezky. Weapon table. Já mám raketomet, to si děláš. Já mám raketomet, ukáž. Ty vole, hezky. Co to je další zbraň? 50 sál? What the fuck? Proč 50 sál? Nevím, ale jdu nějakého zombíka odpálit. No tak třeba tebe. Já jsem netrefil, vážně. Počkej, kolik to dává? 135? Kolik má healu ten? Aha. Tohle to trefí určitě. Hezky. No jo. O, ty, jak to taky docela hodil rakety, kámo. Jdu k tomu týpkovi, nevím proč tu pěšky, ale dobře. Trefím. Jo, tady byl ještě jedno. Já kámo, počkej, já to do reloadinguju. Já pak strefím ty malé. Já se netrefil. Jak to, že se netrefuju? Jsem nasraný. To je nachopil zbraň do toho. Týpku na berně. Vole, hezky. Počkej, kámo, kam jedeme, můžeš mi to vysvětlit? To není tvůj barák, ne? Ten můj kamoš, tady máš snad ještě dalšího kamoša. Ty vole, kámo, pomůžu. On to lejvo, je debil.
mu napíšu, kam jedeme. Spíťáka. Fasťák, cože? To je ještě takhle jakože, to je tvoje bejska? Ježiš, kam tam jaký dlouhá, vidíte to? Jsme jeli k němu. Vážně? Sorry, kam já jdu bez tebe. Nebylo žádného nového. Já jdu ještě do té jeskyně, já se to úplně neprohlídl tu jeskyni, kámo, klid. Vidím, vidím, čau. Kam už dva džajanti tady jsou? Čau. Že bojuju dobře. Kde ta jeskyně? Kde ta jeskyně? Je, tady je! Kam já tam hodím raketomet, počkej, počkej, to bude bomba. Kam jak odletěli někteří? Ty vole, jak je tady jak svině. Dá tam hodně takhle granát? Ty vole, kam jsem ho hodil? Jednu jsem ho dám, tak. Jo, teď zdechnu, teď zdechnu. Čekuj. Bum! Ty vole, hezky. Co tady? Oh, kámo, čemu se na to? Tady se můžeme zaplavat. Tak to je nice. Top killů a top cashů. Co to je za číslo? 18 bilionů, 518 milionů. Ne, 18 milionů, miliard. 18 bilionů, 518 milionů, 135 tisíc, 177 a 7 milionů kilů. A mám 306. Ty vole, a 56 tisíc, já jsem sračka. Počkej, co to 62, to jsou... Jo, to je asi to, jak... jakože zabijíme, chápete? Jakože... Dívejte, teďka se na to zvýší. Boom, 63. 64. 65. Cízre. Co? A to jak? A to jak, prosím vás? No nevím, ale jdu si koupit to 50 cál, to co to je? Kam to je harpuna, vole? Ještě ty můžu mířit. Jo, tam je alfa blůďák, kámo. Takhle na dálku spíš dobré. Nevím, já přemýšlím, že bych tady ukončil. Že... nějaký by ještě nějaká jedna zbraň, nevím co to je, ale můžu se klidně podívat. Co to je za zbraň? Spas 12. No nic, tak se u ní příští díle uvidíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, mějte pěkně a u dalšího videa. Čus, čus, čus.